zima. To byl taky nápad, usadit se nejmlich tady. Táhneme se stovky kilometrů. Já prošoupal dvoje krpce. Nakonec dědek vyleze na hřib, zvolá ej hle, a my tady zůstaneme. Tak přilož koleno. Tomuhle říkáš bohniště? Kde to má cuklov? To dělá to zdejší klíma. Ale je to skoro on. Je libeň. Je mamu. A jako živý. Ty jsi tu Kardaši, tešeš, mamuta. Myslíš, Bůh ví co? A víš, co dělají markomani? Ty ti klidně vydešou blechu, že ani nepoznáš, že je to blecha. Jo, máte nějakýho mamuta, kdo pojde na něj zvědavý, dělá mamuta jako slona. Náhodou je hezký. Ty tomu tak rozumíš, tvůj obzor končí u dechovky. Náhodou je prýma. To dělá ten vazourek, sáhni, jak je tvrdej. Tvrdej se šleda, tak ty. Víš, co mají Frankové? Ty mají tak tvrdý fazorky, že bys stvrdnul, kdyby jsi jenom viděl. Ne, nějaký materiálek z místních zdrojů. No, tak proč si nepošleme otroky, aby nám nějaký dovezli? A co pak my máme otroky? Nemáme, ale měli bychom mít, jenomže to věčný strdí by ani otrok nevydržel. Praotec Čech má strdí rád. Jak se ráno z kožešin vymotávala, buďme hrdí na své strdí. A proto nešel k moři. Jo, kdybychom my Češi měli moře, jenomže my máme strdí, strdí na másle, strdí s majonézou, ham and strdí, strdí jen tak. Libeň, už jsi nikdy pila glagolu? To má všechny chutě. A ty už jsi to pil. No, něco slyším a něco si domyslím, ne? Hele, ty pivoji, přestaň pořád nadávat a pojď mi radši pomoct. Tak budu pomáhat, furt otravuje s tím budováním, Kardaši. Hele, počkej, až založím řečici. To je řečí, jsou řečicí. To koukáte, co? Já mám novýho zubra. Ukáž, otoč se, to mě to sluší. Maloslovanské poměry. Ona na sebe navleče zubra. Víš, co nosí ostrogotky? Oni jsou to teda ovšem štofečky. Eňo, něňo. To je tady beránčí rouno, levé ňadro odhaleno. Levé. No pravé už dávno ne, v bojubáru je jenom levé, ale za to eňo, něňo. Vidíš, chuchléti, pořád říkám, že jsme s tím pravým ňadrem vedla. Ale mně se to líbí i takhle. Jste všichni ohromně spokojení. Včera jsem viděl u Labé kolesku, přijel na ní nějaký ostrogot. Dámy a pánové, to vám byl tarantas, kola, to mělo z lipovýho dřeva, zábradlí a sedačky potažené medvědí kůží, no hold kultura. Ale to je pořád, co mají oni, ale při posledních závodech náš šíp vyletěl mnohem výše ke slunci než ten jejich. Jestli Kardaši strom zelený, co pak oni budou ukazovat jejich nejlepší šíp? Ty kdyby chtěli, ty mají šípy. No, eňo, něňo. Hele, nechte toho, kde jsem byl otec Čech s nějakým cizince. Nože, zde zhříš vzácný kupče ze země, kde slunce zapadá, moju chasu. Toť Bivoj, toť Kardaš, toť Lepá Libej, toť Šumná Chuchle. A moc interesantní chasa, moc potesený, krásná zem, krásné věci, já přijela, koupila vše pra fotrček, toho fazourek ukázala. Kardaši, fazourek. Já tvrdá kupovala mnoho, Kardaš se malifik, tvrdá korba pasourek od Fesu. A co toto? Mandel mamut, já kupuji mandel mamut! Krásná, já kupuju! Mílíš, kupuju. Se, to není otrokyně. Tak já kupuju teda bez obsah, aspoň ten zubr. Kvalita, nový moda, moc ráda kupuju, moc ráda, že na vás natrefila prafutrček. Tak kole si poslala a to strní, strní kupuju i s posemkem, tak arrivederci, mauru, judu, alarma! Víš, to tam prý se na ně hrabe, a odkoupili strní, všechno koupil. Všechno? A koupil popelnice? Nekoupil. Dámy a pánové, kdybyste viděli, jaký oni tam mají popelnice. Ejo, něňo!